Nazdar, psychopati. A tohleto video je hlavně pro Karlovska bandu. Jinak se nacházím opět na písáku Mělice, kde si dám Karlovsku. A tomuhle se říká běh. No, takže abys věděl, co to vůbec je běh. A pak si dám teda plavání. Ač je teda pod mrakem, sleduj. Každopádně malinko bych chtěl upřesnit informace, který pan Karlosek, řekl bych, malinko překroutil. No, překroutil, to je zase čurácký slovo. Řekl na kokota. V jeho videosáku říká, že jsme si volali, což je teda pravda. A domluvili jsme se na termín zápasu, což je na moje narosky, takže Karlovsku. A já vím, že teda máš to první místo, ale Karlovsku, vidíš to? Já to normálně přeskočím. No nic. A v té matematické paralympiádě, takže ne 22., ale 20. Jo, když jsi teda říkal, že si to poznamenáš. No, ale nevím, kam jsi to poznamenal. Jinak teď to tady celý oběhnu, Karlovsku. No, má to asi, já nevím kolik, 3 kiláky, 3,5. Jo. Jinak, tady teda všude bláto. To znamená, že musím přeskakovat a zvedat nohy. Ty jsi tam řekl, že máš stejnou fízu jako já. Možná ještě lepší trošičku. A technicky jsi na tom ve fajtu podobně. Kdy jste asi viděli, Karlosek, ten můj úvodní trénink. Hele, Karlos, dal jsem to schválně, abyste viděli, kam půjde nahoru fíza. A jak se dá i ve 40 letech konkurovat třeba 39 letýmu. Počkej, píčovi, na tom je ještě. No, jebej. Já jsem takový vlog, chcete něco říct? Ne. Tak. Takže bude to vlastně i, dá se říct, motivace pro nás starší a pokročilé, řekl bych. Jinak teda, ještě k tomu fajtu. To místo, díky, není ještě upřesněné. Já nevím, jestli to uděláme pro veřejnost, nebo soukromně. Samozřejmě na to bude videosák. To je jasný. A ještě taková informace. A Karlovsku. Tak jsem skoro na druhé straně. Jak to tady vynikající, jo. Sledujte kemp. Máme to konce? Ne, mají zavřený občerstvení. Že bych sel nějaký hambáč. Bude se s ním úplně přetrhnit, ale... co jsem to lidi povídal? Jak jsem starý, tak jsem blbej. Že to bude. Buď to teda veřejný nebo soukromý. To ještě upřesníme. Jo, už vím, vím. Ta hlava děravá. Počkej, já si myslím na trošku slalom, Karlovsku. Slalom to znamená jako, že jdeš ze strany na stranu, jo? Bych to nevěděl. Že jsi mě volal a že to bylo, škoda, že ten rozhovor nenahrál, proč nenahrál? A mám si zrát na svůj channel, jako pavilon opět. No tady mezi tím je otřeba slavom. Prostě to znamená, jakoby se může přikrčit, jo a normálně, ale. Myslím si, že máš pravdu, ale ne pavilon opět,
ale pavilon Lenochoda. Ale ty jsi mě volal. Jak se mluvám, zase mě klepět selfie tyč, ale pořídím novou, opět se mě ulomil. No, ty jsi mě volal a říkal jsi. Nazdar. Aleši. Takže, jenom jak teda jsi mě volal ze svýho. Se divím, že na to máš. No prostě ten tvůj hovor byl jak zpomalený film. Ale já nevím, jestli jsi u toho žral, nebo snad půl spal, ale to, ten tvůj verbální projev je zvláštní. Jo, když teda vidím ty videosáky, ale sledujte. A tam víceméně přilezeš do toho svého kutlochu, sedneš si, chvilku se musíš teda vydechat a potom pokračuješ. Takže Karlovsku ne pavilon opět, ale pavilon Lenochodu. Jo. Samozřejmě já jsem ti říkal, Karlos, vole, támo, mám další práci, takže trošku svižnějc. Kdy, kde, jo, přesně. A ještě jsem ti to říkám, napiš si to. 20.11. Mě so rok, 40 járe. A ty jsi ještě dělal prdelky, krvavé narozeniny. Ale nemám s tím problém. Pokud nafasuju pořádný monoklosy. A to nějaký pes. Sledujte. Pojď tě malej. Mě tě pak uteč. Ale doběhnu ho. Tak aspoň budu mít. Nebo nějaký šitíčko krásný. Památku na Karlovsku. Ale Karlovsko už to bych oběhnutý. Sleduj to. Jebejte. Chcete něco říct do videa? A tak vy jste nahatý, ty vole, my jste koupete nahatý. Co? A máte něco? Jebe! Ale, když máš stejnou fízu, Karlovsku, zkus třeba udělat lůček někdy a třeba u toho choď. No, nemusí být. Jebej! Natáčím, chcete něco říct? Je bingos! Ale samozřejmě to je komparz, to je všechno domluvený. Tak, říkám, zkus udělat třeba vůček a takhle hovno. Nebudu ti hnedka dávat z začátku chůzy, ale zkus třeba si sednout. Hele. Znamená, zkus to vydržet. A sedni si k tomu, protože dívat se na... teď musíš dostat baculatýho člověka, který se svalí posteli a 10 minut mele a mele. Měl bych se celý sem běhat, tak se tady můžeš stavit, dát si občerstvení. Ale víš, jak to bylo ty Angličáky. No, můžeš ještě ukázat ty Angličáky. Dal si ty Angličáky, pak si slech a šel se nažrat. Jo, takže opakuju, jak si říkáš, že na tom stejně, fyzicky. Jako psychopat. Ale tak kámo, opakuji. Jo, jinak jak jsem říkal, že to je 3, asi 7, tak to je i ten druhý písák. Takže já jsem teď oběhnul ten malej. Aby zase to video nemělo 185 milionů hodin. Čekaj, ještě ti to ukážu, abych s tím neřil, že fakt nekecám. Ale Karlovsku. Takže jsem tady, jak jsem vyběh. No ale jo, jsem to jakoby lážo plážo. No už co, abych se moc nedechal. Můžu to ukázat ještě. Jinak já si dám ještě plavan dost. To jsem výborný plavec. Tak sleduj. Aby si věděl jako... Takhle Karlovsku, pokud bys tady to ušel a dokázal u toho mluvit,
tak si myslím, že by to byl docela masakrovní výkon. Tak, hele, úplně na závěr. Jsem rád teda, že jsi ještě říkal, že nebudeme hejtovat, nebo nepojedeme si do svých. Já teda mám manželku, ty máš přítelkyni, do psů a já nevím co, prostě do rodiny. Ale to beru, protože budu mít klidnou hlavu se připravit na zápasos a nebudu muset dělat nějaký psycho čurákoviny. Ale já bych ti ještě chtěl ukázat kolik 10 angličáků. Jenom bys měl inspiraci, o co se přesně jedná, ale jsem sám, trénuju sám, jinak teda v neděli, lidi, mám domluvený sparring, ale s Kořenem, ale je na tom technicky docela taky podobně, ale je to fakt hrváč, je to hrváč, takže to bude spíš takovej sparringo zápasos, kdy jsem chtěl i už dneska, ale pak jsem si uvědomil, že teda točím tu pohádku, tak abych neměl třeba rypák zlomený nebo v obočí šitý, že jo, nebo monokly, takže to nechám na neděli. Tak, hele, já se někde improvizačně položím, jo, protože opakuji Karlovsku, ale bohužel, to neuvidíš. Takže já teď dám stopping a připravím si to, ještě ti ukážu na závěr angličáky. Aby zase se jako neřekl, že jsem ti to... No, takže jenom pro tebe a klidně, až uděláš nějaký trenelos ve fitku, tak to tam hoď pro mě, pošli třeba kolik, kolik chceš angličáků. Karlovsku, takže sleduj. Tak, hele kámo, doufám, že jsi pochopil, že to myslím vážně. Fakt trénuju a budu přinášet videosáky, sparring, fíza, fitko, kruháče, příroda a tak dále. Hele, takže se měj a trénuj a jebej, nebo vlastně ty žer a válej se a...